Dobrý den, vítám vás na portálu Sr. Androida, mě jmenuje Prince Erka, vedeme se dít David Zmura. Dobrý den. A toto je další pořad na víkend s číslem 64. Davide, ukažme si první hru, která se jmenuje SAS 3. Tak, jako první hru tady budeme mít od studia Ninja Kiwi a budeme bojovat se zombíkama. Jmenuje se to Zombie Assault 3. A tato hra se dá hrát také v multiplayeru. První se podíváme, jak vypadá náš obchod, takže můžeme si tu nakupovat různé zbraně a věci. Tohle je teda, co už máme my nakoupené, a je to brokovnice, nějaká snajpera, MP5, a můžeme si tady s tom takhle listovat. Samozřejmě peníze si můžeme dokoupit za reálné peníze, anebo si je vyděláme v průběhu střílení na zombíky. Tady máme nabídku všech tedy zbraní. Postupem hry, jak budete hrát, se vám budou odemykat další a další, které si budete moct dokoupit. Pojďme se tedy pojat už do hry. Máme tady na výběr single player, co-op multiplayer, private match anebo daily missions. Můžeme si dát daily mission, které neustále přibývají, a ty taky můžeme hrát v co-op jakože dva hráči, kteří se sejdou přes Wi-Fi u této hry. Vybereme si nějakou jednodušší a začneme hrát. Hrám na četla, takže máme tu dva virtuální joysticky, jeden kterým chodíme a druhý kterým střílíme. My si dáme nějakou lepší zbraň, trošku to stlumím, a to neruší. Vidíme, že zvuky jsou opravdu takové creepy, bych řekl. Jinak tady jsme v nějaké budově, ale už jsem tady byl i na volných prostranstvích, kde jsem musel před něma různě utíkat a kroužit, aby se ke mně nedostali. Zombíků je teda více druhů, jsou tady takový i červení, kteří jsou rychlejší a odolnější. Zrovna se blíží jeden a taky můžeme házet granáty. Jeden granát, druhý granát. Já bych řekl, že na takovou hru jsem čekal pěkně dlouhou dobu. Na takovou zombie akci s ptačí perspektivy. A ještě navíc, když mám multiplayer, tak je to podle mě úplně dokonale. Přesně tak, určitě bych si s tou Jirko rád zahrál někdy. Vypadá to skvěle. Zkusme si změnit braň. Dáme si, zrovna nám došla munice, tak si dáme tu sniperu. No, myslím, že to je dobrý nápad. Jo, už to jde. Tady nám přibyla nějaká bedna na zemi, kterém můžeme vzít. Zrovna jsem umřel, nevím, asi mi nějaký zombík nakazil. Dáme to tedy znova. A nebo spíše se vrátíme. A já vám ukážu, jak vypadá normální mise. Třeba tahle. Jsou to nějaké úkoly, někam dojít třeba, že bys musel nebo tak něco? Teda zatím jsem se nesetkal, ale myslím, že jsem dohrál všechny. Tady vidíme to volnější prostranství, kde můžeme různě chodit. A úkoly prostě přežít. Musíte přežít všechny vlny. A byť to může vypadat, že je to nezáživný úkol, tak si myslím, že fanouci zombie her s tím určitě s takovým tvrzením nesouhlasí, no, protože... No, je to určitě hodně zabavné, já jsem totiž dohrál všechny mise a to se většinou mě nestává, abych takhle tak u hry hrál. Takže hlavně, hlavním tahounem taky bude ten multiplayer, i když ten singleplayer je velmi zabavný, tak určitě doporučuji si zahrát s nějakým kamarádem. Tak já si myslím, že to by nestačilo z první hry a půjdeme dál. Přesně tak. Naší druhou hrou je Machinarium. Tak tato hra je převážně určená pro tablety, hned si řekneme proč. Tady na tomhle telefonu si ji totiž nezahrajeme, tak jak bychom měli. Dáme si ji od začátku. Opravdu na hru potřebujete rozlišení, myslím, že tady na tu výšku by to mělo mít nějakých 1200 pixelů, což můj telefon rozhodně nemá. Tak víme, že se strefoval do spouštěcí ikonky. To je ten problém, o kterém jsi mluvil? Přesně tak, hra je na telefonech malá a je těžší než na tabletech a navíc třeba takový Galaxy Nexus má rozlišení pro to, abyste si to mohli zahrát, ale pokud máte telefony s rozlišením 800x480 nebo jako moje Evo 3D, tak vám tady bude chybět kousek horní lišty. A to, že se sám hra zobrazí v marketu, že si ji můžete stáhnout, tak to si s váma spíš někdo hraje. Protože vy si ji stáhnete, ale na rozlišení 480x800 se dostanete do druhého kola,
a na rozlišení, jak mám já na Evu, se dostanete do třetího kola a pak už to prostě dál ale nejde. To je docela škoda. Tak jinak tohle to je kreslená grafika, je to opravdu hezky udělané, je to snad nejlepší adventura, co jsem kdy viděl na telefonech. A je to ručně kreslené. Takže klikáním si sestavíme našeho robota, je to opravdu první mise. A hned tu budeme mít první úkol, máme vzít tuhle tu hračku, Jirko, přiblížíš to trošku, protože opravdu to je detailně propracovaná hra. A budeme ji vyměňovat tady s tímto, s touto železnou krysou za další součástky k nám. Tak si to vem. Takže teda ta hra je spíše logicky založená. Ano, je to tak. Ještě si ukážeme hezkou napovědu. Tak, už mu to vytáhl a dává mu to. Měli jsme na to zprávičku, tato hra by byla klidně na plnou recenzi, ale bohužel nemáme zařízení, na kterém bychom si ji plně zahráli. Tak víte, jaký je teďka úkol teda? Teďkon si vlastně musíme vzít tu kotvu, kterou jsme vzali a hodíme to tady k na tento sloup, který si ohneme. Jinak pokud nevíte jak dál, je tu hezký systém nápovědy, který si hned ukážeme, ve kterém vlastně jezdíte za takovýto klíč a střílíte a když se prostě dostanete přes tuhle tu minihru dále, tak vlastně se vám zobrazí celé řešení toho daného kola. Takže podle mě naprosto perfektní. Takže určitě super hra, logická škoda jen ten těch problémů s tím rozlišením a doufujeme, že se to spraví časem. Přesně tak. Tak jo, Davide, já si myslím, že to bude všechno z téhle druhé hry a půjdeme dál. Naší třetí hrou je Zomberts. A Zomberts, tohle je hra, kterou jsem z těchto pěti hrál nejvíce. Je jednoduchá a opravdu hrozně zábavná. Budeme tu v roli jakési dýně, obraňovat malé dýně a střílet přitom zombíkovské ptáky. Tak počkáme, až nám hra naběhne. Nevím, jak vypadá takový zombíkovský pták? Hned si ho ukážeme, tady nás ukradl jednou dýní a utekl. Dáme si trošku slabý. Tak tady je naše školka, kterou budeme jak kdyby v uvozovkách bránit. Tohle tady je Grave Store, což je obchod, ve kterém si budeme vylepšovat různé věci a nakupovat nové skiny, anebo třeba zvyšovat počet našich malých dýní ve školce. A zde máme nějaký objekt, který musíme splnit. Takže tentokrát to je zastřelit 5 ptáků při speed modu. Speed mod si můžeme koupit v Grave Store, ale my si zrovna ukážeme normální mod. Tak a hrajeme. Natahujeme podobně jako v Angry Birds a vystřelíme. Teď jsem se netrefil, tak zkusíme znova. A první Zomberts je mrtvý. Já když jsem tuhle hru hrál, tak mě zaujalo, že ten šíp vlastně potom letí aj dolů, takže to můžeme někdo docela pěkně naplánovat. Přesně tak. Tak jak jste si všimli, tady nám třeba nese tu malou dýni. My momentálně máme jako kdyby 3 dýně a pokud si je necháme všechny odnést, tak jak kdyby prohrájeme, taky nám nesmí dojít šípy. Taky se může stát, že zabijete více zombíků jednou ranou, tomu se říká zombie sausage a máte z toho více vodu. Tyhle si lepky, co lítají, vám dávají peníze, za které si můžete nakupovat v Grave Store. Tady je pěkný zombie sausage ze 3 zombíků, takže to se hezky povedlo. Ty úkoly se liší, někdy musíte nazbírat určité skóre, někdy musíte nazbírat určitý počet peněz, někdy se musíte dostat do Berserk modu, který se mi zrovna povedl, takže vidíte, že to vypadá dobře. A někdy prostě musíte třeba vydržet 3 vlny. Samozřejmě každá vlna je složitější, ptáci jsou menší, rychlejší a rychleji vám ubírají ty malé dýně. Takže jak bych to zhodnotil, naprosto skvělá hra, zábavná, ten princip je úžasný a stáhněte, je to zdarma. Tak dobro, půjdeme dál. Naší čtvrtou hrou je Meon Light. Meon a Light znamená, že máme demo verzi, hra se hraje na výšku. A v Meonu si budeme hrát se světly. Budeme tu mít něco jako takové kapky, se kterými budeme svítit a musíme dostat paprsek určité barvy k těm správným kostičkám nebo kolečkům.
A ty se nám za to odmění hezkým úsměvem a spokojeným zvukem. Tak když teď mají třeba špatné světlo k sobě, takže musíme tam dát žlutý kvádr, který nám pomůže to světlo změnit. Máme tady určitý rozdělovač, který ten paprsek rozdělí na dvě části. A teď tu máme ještě další dvě bílé, které musíme upravit. Tak si to nastavíme tak, aby to svítilo na všechny. A máme splněné kolo. Takže pěkná logická hra, kde vzniká mnoho situací, které jsou složité a zábavné. Jirko, co ty si myslíš o této hře? No, ono to první právě jako Pac-Man. A sice nemá nic společného s tím, co si o to myslím, ale vypadá to pěkně. Věřím, že tady v podnějších kolech, kde ty levely udělat tak, aby byly tak složité, že na to přijde jenom málo kdo. Přesně tak. A hlavně je to zábavná a roztomilá hra. Takže podle mě určitě stojí za to vyzkoušet a pokud se vám zalíbí ještě více, tak ji můžete zakoupit. Tak jo, půjdeme dál. A na závěr tady máme 8-bitového ninju. Tak tohle je absolutní záchodovka, úplně jednoduchá pohodová hra. Tak si ji pustíme, trošku si to stlumíme a rovnou začneme. Ovládáme pouze chození doprava nebo doleva a sbíráme tyhle ty bodíky, za které můžeme potom dokupovat různé bonusy. A také nám tu budou padat různé speciální věci, jako nějaký sekáček nebo štít. K tomu se za chvilku dostaneme, protože předpokládám, že to za chvilku spadne. Jinak, když vás to ovoce trefí, tady je přímo sekáček, když jste to hezky rozseknul, tak vás zarazí do země a prohráváte. Já bych měl tendenci to ovoce neustále prostě kdyby rozkrajovat, jako tomu bylo ve Fruit Ninja. Asi jo. Vypadá to docela podobně, jako grafika toho ovoce. Jinak ninja běhá opravdu zábavně a právě nás to pěkně zarazilo. Dáme se to ještě jednou a uvidíme, jak dlouho vydržíme. Není to pouze sekáček, taky dostáváte takový štít, který je zobrazený tady nahoře. Poté si ho můžete, když máte v zásobě, aktivovat libovolně a ten štít kolem vás vytvoří takové zelené pole, které odráží všechno to ovoce. To tam pěkně vletěl z boku a sundal mě, ale je to jednoduchá hra, je zdarma a opravdu doporučím stáhnout si, pokud máte nějakou chvilku nudy, tak stačí vytáhnout a zahrát si. Tohle to bylo z dnešního dílu vše, my vám děkujeme za pozornost a těšíme se na příště. Na viděnou. Na viděnou.